Takže čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska jsme na IQ event. Je to minihra Hole in the Wall. Je to takzvaně ty, takový ty, já nevím, jak to mám vysvětlit, ale je to jednoduchý. A za 2 sekundy startujeme, takže 3, 2, 1, teď. Takže v případě, že nalezete jakoukoliv dobrou chybu, prosím kontaktujte nás. Obecně platí pravidlo, že byste neměli zneužívat chyby. Takže tohle snad bude velice zajímavý a dobrý event. Budeme se soustředit, když budu chvilku mluvit, když tak bude písnička. A těším se. Když tak streamu na Twitchi, TrIlIonarTV. OK, mapa vypadá zatím. Hole in the Wall, Flying Suburbs. Tvojou úkolu je projít se děry v různých stěnách. Tento event má 4 kola. OK. Jo, podle situace se bude hra stěžovat. Na první stěny mají různé rychlosti. Od 3 až po... A. Placement and earnings. A k nějaký padne z plochy? Brží vsi... OK, chápu to. OK, je to úplně jednoduchý, tak jako... musíme zkusit vyhrát o formy. OK. A korunky. Plně si tento užité. Jej. A vůbec netuším, jak to bude fungovat. Máme 15 vteřin. A jdeme asi rovnou na to. OK, tohle může být jednoduchý, to můžeme stát rovnou na místě. Jo. To je fakt úplně jednoduchý. Získali jsme první point. OK, máme druhý point. Jo. Yeah. A však to je úplně lehký. Máme třetí point a momentálně budeme mít čtvrtý. Co tam bylo napsáno, takže se to bude stěžovat, takže... Ale už mám trošku stres, protože doufám, že mi to vyjde. Wall speed increased. OK. OK, dobrý. Je to na fakt naprosto jednoduchý, panože. Tady tohle je nejlehčí, to tady prostě můžu jednoduše stát, jo. To jako nebudeme tady dělat jako žádné brby. Takže tady půjdeme takhle sem. Ale dámy a pánové, jako abych vám pravdu řekl, vypadá to zajímavé, ta mapa je fakt dobrá. A máme 4 pointíky. Někdo spadl? Jak se to stalo? Jak se někdo mohl zemřít hned v prvním kole? Wall speed zrychlen. Jo, dobré. OK, dámy a pánové. Doufám, že teď bude tady odsaď, to bude pod Ečka. Jako, dámy a pánové, nechci vám lhát, ale tohle video myslím si, že bude hodně zajímavý. Protože to zatím o tom, zatím je to hodně o tom, že nesmíme umřít. Jeden point. A zatím to vyhrává jenom Farmans a Cressando a Rizrik. Rizrik je takový dobrý hráč. Smutok zemřel a Jakub. Jsem se trošičku jako vylekl. OK, to můžu jít jenom takhle, na tady tenhle blok. Radši půjdu nevím kam, protože... Buď to bude odsaď. Jo, máte pravdu, je to odsaď. Budeme mít 10 pointů, ale fakt mám strach celkem, protože já jako nerad bych prohrál. Teď je to o mnoho rychlejší. OK, máme. OK, dobrý. Když se někdo hraje na frajera, tak může zemřít, protože jako je zbytečný to tady jako úplně fan, jako dělat jako těžký. OK, dobrý. Zatím je to W. Dobrý. Ale zatím žijeme. A je to naprosto... No zatím nebyl... OK. Časy se mění. OK, teď se soustředím. Teď editore pust... Smutnou... Ne! GG! Bohužel jsme zemřeli, ale máme 23 pointů, což bylo málem, co jsme vyhráli! Ježiši! Kdyby jsme nezemřeli, tak bohužel bychom měli více pointů, ale... Je tady někde leaderboard. Ukážte. Přijdu dál. Vůbec nevím, kdo je první, vůbec nevím. Vůbec se v tom nevyznám. Kráso. Tady je Farmans a mnoho dalších. Takže kdybychom nezemřeli, tak jsme vyhráli možná. Momentálně zatím asi nebudu mluvit. OK, dámy a pánové, jsme zpátky a začínáme druhý kolo. No, málem jsem se cítil, že jsem málem umřel a máme 10 sekund. OK, 5 sekund a tepnu, že to bude odsaď. Přesně tak. Tak tady tohle kolo můžeme... To bych klidně přeběhl dvakrát teda. A
Okej, okay, zatím tady nikdo není a... Okej. Okay. Snad to vyhrajeme dnešní turnaj, protože bych byl mnoho za to rád a máme 4 roundy, což... Ha, jedna rounda trvá 7 minut. Prostě 1-5-5 prohrál. Takže dámy a pánové, já jsem zpátky. Myslím si, že jsem spíš nemluvil, protože mi to občas nebaví mluvit tolik, ale... A teď dívejte. Yuri caved one point. Jestli chceme vyhrát... Oh, teď to začíná být rychlejší. Rychlejší a rychlejší. Tady tohle. Got vault in. Sebim. A jinak ještě jednou říkáme, že IQ event je ve spolupráci s Clash of the Czechoslovakia. Medium. Medium rare. Takže dámy a pánové, možná je to toto, že jak jsem nevyhrál tento event. Tak jo, asi díky. A mějte se, dejte odběr a mějte se fanfárové. Čus, čus.